Aleši? Nikčo? Je čas hrát. Začínám losovat já postavu pro Jigitu. Zavřu oči. Tak tuhle postavu ti teď vkládám za Clobberts. Jsem žena? Ne. Jsem profesor? Ne. Jsem student? Ano. Jsem zlý? Ne. Jsem z Nebavíru? Ano. Lítám závodně na koštěti? Oho, závodně ne. Co to bude? Jsem kamarád Potra? Ano. Jsem chudý? Ano. Iniciály za dvě. Nul. Nebyl vám o tom. Ano, je to tak. Jaj. Jaj. Tak zavři oči. Třeba tohle. Yeah. Tak můžeš žádat. Jsem jeden z nejmocnějších čarodějů všech dob? Ne. Přežil jsem bitvu o Bradavice? Ano. Ne. Promiň. Ne. A tím se nám to hodně zužuje, i když moment. Dostal jsem se vůbec do bitvy o Bradavice? Ano. Ano. Byl jsem tam a nepřežil jsem. Jsem teda muž? Ne. Ne. O. Tak, jdem to rozřazovat. Takže jsem žena, nejspíš teda studentka? Ne. Ne. Aha. Je na mě něco zvláštního, co se týče vzhledu? Ano. Ano, řekněme, že je to fialová fazolka. Jsem Nymfadora Tonksová? Ne. Ne. Ty vole, někdo, kdo nepřežil bitvu o Bradavice a je to ženská. Ježišmarja. Ono totiž jde hodně o to, jestli jsem to záměrně nepřežila, protože se mě snažili zabít. Jsem záporná postava? Jo. A. Jsem Bellatrix Lestrangeová. Ano. Já! Yeah! Tak dávaj. Pro Chikitu losuju další kartičku. A jsem přesvědčený o tom, že dneska už jí porazím. Tak, pojď na to. Takže. Jsem žena? Ano. Jsem profesorka? Ne. Máš mě jako postavu rád? Nevím teda, co ti to pomůže, ale ano. Takže jsem žena, nejsem profesorka. Takže jsem studentka. To se ptáš? Ne. Ne. Že jsi nedala fazulku, víš? Že ty je tak dáváš. Jsem v blízkosti Harryho Pottera? Ano. Jsem chytrá? Ne. Asi ne, no. Zřejmě ne. Jsem v jeho koleji? Ne. Jsem blondýna? Ne. Ne. Blízkosti Harryho Pottera studentka? A není blondýna? Na studentku ses nezeptala. Jako? A není profesorka? No to není. Tam je spousta dalších postav, který nejsou jenom profesoři a jenom studenti. Jsem ve škole. Ne. Zbývají ti poslední dvě fazolky. Iniciály. Molly Weasleyová. Jaj! Jako ano, no ale... Ano, no. No. To není fér. Ale už jsem tě tam měl. Už jsem tě tam měl. Tak mi pojď vylosovat postavu. Že. Ty nejseš moc zběhlá v Harry Potterovi. No. Tuhle postavu znáš? Jo. Jo. Respektive, znala bys jí, kdyby... neptám se. Je to žena? Ano. V bitvě o Bradavice. Zabila? Proč někoho? Proč máš pro tu bitvu, ty vole? Já nevím, jestli
tam ani byla. Aha, aha, to je velmi podstatná informace. Takže nikoho zřejmě nezabila. Já nevím. Nevíš, nevíme. To nevím. Je to studentka? Ne. Není. Jako profesorka, no počkej, ona to nemusí být profesorka. Je to profesorka? Ano. Ano, aha, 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 aha. Ani jeden nemůže zemřít, dokud druhý zůstává živ? Ne. Ne, není to Triloniová, dobře. No tak tahle tam zřejmě nebyla, pokud má růžové šaty. Ne. Nemá. Fakt je to profesorka? Ano. Dobře, tak se ptám teda jako, že to není to ošetřovatelka Poppy Pomfrejová. Není. Není, přesně tak. Takže má správná... Odpověď je, že ano. Že ano, není to ona. Profesorka, která nevíš, jestli tam byla? No. Ty vole. Taková zelená barva. Jsem profesorka Prýtová? Ne. Ne. Aha. Tyjo, profesorka, která nebyla v bitvě o Bradavice zřejmě, tak to je hodně složitý teď už. Ty kráso. A díky to asi vyhraje. Dámy a pánové, tahle fazulka jedna mě dělí od toho, abych byl aspoň vyrovnaný. A tak, že bych si řekl iniciály. Můžeš jenom jedno. Máš jednu fazulku. Pravda. Nechci. Já jako, když si to tak vemu, já toho vlastně moc nevím. Profesorka, která prostě zřejmě, a to ještě možná, nebyla v bitvě o Bradavice, vole, to je všechno, co já vím. No, se zbudu tam jako. Tak tohle je ale špatné zjištění. To. Tak, dobře. To jsem zřejmě vajzlu. A ne, jak prostě prosrat všech 10 fazolek a nevědět vlastně vůbec nic. Na Triloniovou jsem se ptal, Prýtovou taky, profesorka, Ježíš Maria, teď je to profesorka, jsem Olympa Maxim. Ne. Prohrál jsem. Rolanda Hůčová. A byla tam nebo tam nebyla? Nebyla. Nebyla tam, no. Kdyby se zeptal, co jsi, vyučovala jsem košťata. Jak by mě tohle napadlo, no. Dámy a pánové, dneska vyhrála, bohužel docela na plíčáře, Chiquita. Juhu. Gratuluju. Děkuji. Já ovšem jí to moc nepřeju. A pokud ani vy ne, tak dejte like a já tím poznám, že chcete další pokračování téhle hry, abych taky jednou vyhrál já. Mějte se pěkně a pokud samozřejmě nemáte, tak nezapomeňte dát odběr. Ahoj.